jsem jak v prvi! Jelení chodidla. Hele, tak co teď? Já nevím, musíme se tam nějak dostat. To je zajímavý. To si beru. Určitě si k ničemu použiju. Potřebuji vzorek. Musíme zachránit. Kože? Orečíme. Ano, to je moje bývalá přítelkyně a je to srchá piča. Musíme ji zachránit. To je to fakt v Indii. Ty vole, to je Sailor Pastrol! Že to byl ty, Uriu? Nebo jak se jmenuješ? Já ani nevím, jak se jmenují tady ti bezděláci. Já jsem Uriu, ale musíme rychle zachránit Orchime. Musíme ji zachránit. A ty jsi z Indie, že jo? Já nejsem z Indie. Ne, ale ten černej. Jo, to už možná, jo. No jo, no. No, tak co? No? Co máte, jaký plán? Jak byste mohli dostat? Jo, my... Zaberte! Chodíme k koňové! Jo! Ty vole, už nefituju. Musíme rychleji! Musíme najít toho Aizena, my Kámo, já už nemůžu už to zpomalit. Kámo, já už fakt... Ale to nejde! Musíme jít záručme! Za můj ex-partner tam! Musím to s impérem! Ach jo, ty vole, nechci někoho odpovědět. Ale já mám postředí! Musíme tam jít! Já mám kozy. Dobrý den, já jsem S Aizen. hlavou. Jo, koso, Natašina souvisí. Jo, promiňte, já jsem malinko si dal prášky. Musím se omluvit. Mám co se hlavou. Musíme to jít! Nestráme to! Už nemůžu vás seru. Jo, dobrý, že jsem tady. Já mi se tady líbí. Přespíme tady. Milujem. Já jsem Didi. No, takže jsem tady. Dobrý den, dámy a pánové, nebo jen dámy. Dobrá pozvánka, draku. Co pak asi dělá náš Ichigo? To by mě zajímalo. Já se ho miluju. Takový homosexouš. Ano. Co pak asi dělá náš kulišáček? Takový rys. Nespí. Hele, já... Snačky! Já teraz vás dostanu! To je dement. Já jsem věděl, že z něj nic nebude. Já jsem Didi a nebudu umřát! Jo. Já mám kozy, ale vím. Já jsem Didi, já musím omrat. Nebudeš mrat, Orchime, to je moje. Jenom moje. Všichni se tady perou o Orechime! Jo, počkej, to jsem z toho zase, ale ne, nejsem Ichigo. Jo, nejsem Ichigo. Drž píče, Tarasy. Jo, počkej. Orchime bude moje. Ne, bude moje. Ne, já ji budu omrat dřív.
Jsem Didi, a proč jsou mi ty děti? Ale ty jsi na děti. Šácham! Je zajímavý, že zde již berete o Oričime. Musíte udělat souboj a pak si získat moji Oričime. Jo, skvělý nápad. Jo, skvělý nápad. Jo. Já jsem Thanos a Oričime bude moje a zabiju Chiga. Čau, vy mrtky. Odcházím. Oričime stejně bude moje nesražky. Ale já musím jít s Oričime, protože jsem Didi. Negro tam něco dělá s Thanosem. Jo. Já sbírám trávu, ty sbíráš myši. Ty sbíráš trávu, já sbírám myši. Já sbírám trávu, ty sbíráš myši. Já jste být poslední. Já vás zabiju! Získám Ichigo a zabiju sračky! Kolik je vůbec Oričime? Je jí 17. Ne, teda 18. Já jsem fejkovej koči a všechno vás omra. Sračky! Už je to sere. Můj pán to si jste přehnal trošičku. Musíš se začít chovat. Já tě dostanu. Jo, musíš se začít chovat, jinak dostaneš. Ty. Ať už se to neopakuje. Jsem slepý, já nejsem blbý jak ty. Co to nemůže dělat? Jo, tohle se ti stane, když nebudeš, že jsem vzdychal? To se ti stane, když nebudeš porušovat, budeš porušovat. To se ti stane. Počít, co? Být je nejlepší. Jo, dobrý. Už jsem se sklidnil. Takže musíme zabít Ichiga tím, že Grinch ho zabije a pak si pochutnáme na Ichigově mozku. Jo. Dobrý nápad. Jo, dobrý nápad. Jo. Počkej, cože? No, ty jsi to nepochopil? Ty inteligentně musíme zabít Ichiga a pak ho... To je nějaký... Já vás postříkám! No, tak jsme se tam nedostali. Jste všichni nahoře! Ty bohové nebo co? Já! Kámo, my se nepřibližujeme, ale... Ale ne vůbec. Co to může ten... Musíme vymyslet plán, jak se tam kurva dostanem, protože už potřebujeme Oričime. Mohla bych to porazit si perem, ale na to moc malý. Musíme fakt něco vymyslet, já už to nedávám. Ty indiáne, ty debilé, to nedostat! To nedáme, já se bojím, máme toho Jarna, ale Oričime taky. Počkej, Jarno? Jarno, Nemluv tady o Jarnu! Ale taky... Musíme se fakt nějak dostat, a blbě, že se vůbec nepřibližuje, a jak je to možný? Musím fakt nějak promyslet ten plán, ale chvilku bych počkal. Drža boty! Posíláči! Můj galopy. Ty máš, to je můj brácha! Wow. Počkejte! Teď připneš! Hej, mě to! Hej, my se zhráli na skovku, na skovku na honěnou! To je roztomilé! My jsme se hráli na honěnou nekonečnou! Prosím, nechte moje bratry jít, prosím! Co tvoje bratři? No... A moc se omlouváme, že jsme vám způsobili potíže. Já jsem Koko! Ty máš rozrastanou, jak se jmenuješ? Já se jmenuji Ichigo. Tohle jste můj jméno, budu ti říkat Ichi. Tohle je Kokot a tohle je Kokot. Já moc Já jsem Kokot. A tohle je náš mazlíček Kuku.
Jo, já rozumím, jo. Já bych se pojela tady! Jo, aha, to jsou indiáni. Vymyslel to obraz, Jahu? Tak to bude teda méně padlý. Jo, to je divný. Zase nějaký... Sice to je ještě blízko, ale to je fakt ohromný a velký, takže to dostanete za 5-6 dní. Jo, my se ještě jednou moc omlouváme a půjdeme zase dál. Bye bye, Ichiku. Myslela vás poznala. Nehajle! Má chuti mas na kakakala. Co meleš? Ty ti to rozumí? Nechcete si toho zahrát nekončil schovku? Tohle? To je metalisman. Běžte! Ty indiáni! Já vás pošlu! Já vás posílím rukem. Sežer zeleninu a budu indián. Já si poseru. Jo, dobrý nápad, chlapi. Půjdeme s váma. Můžu jít s váma? Prosím. Jo, díky. Tahle hra spočívá i na počít, co? Já nechci hrát závat hru. Musíme jít. A tady se nebudu nějaký... Počkejte. Tady šabu! Vykož mi péro! Můžu jít s váma, prosím. Ne! Nechce! Já si zbírej vlnu! On má díru! Ty mám vampízu! Zlejte, chlapi, tohle mě přepere! To ty Luffy, ne? Chlapi, zdrojte! Hoši, ono to má péro! Jo, má to péro! Ono to má boží péro! Má péro, ty velcemička. Jo, to je masivnější než moje. Ale to je ještě masivní. Pepe! Petr! To bylo jak masízy! Srážky na hvězda! No tak to nevěděl! Tohle porazíte! Drž se mnou! Nebo Koko, nebo jak se jmenuje? Koko! Koko, drž se! Piči, ty jsi mě zachránil! Co to je? Já nevím. Iči, ale toho neporazíte! Furt se bude regenerovat! Když jsme porazili, tak říkám, že jsme porazili. Já nepůjdu, já jsem všude. Nemůžu sehnout. Moje pero se taky zaseklo. To jsou jeho zvratky. Aha, takhle. Co to bylo? Já nevím. Že by Rukia? Rukia! Jeď, to jsem já jsem Rukia. Jsem strašně rys člověk. Nešíňové, oni mě zabijou. Co děláš, Rukia? Já tě zbiju. Ty jsi nasral. Pšel. Ty vole, Ichigo, chápeš, že jste se dostali do problému? Kdybychom nepřišli, tak byste dávno chcipli. Jo, ano, Ichigo, ty jsi strašně čůrak, vole. Já tě nenávidím.
Ale jo, musíš jenom udělat to, co řeknu. Protože ty jsi mi tak nasral, že bych tě mohla zabít. Ale já nevím, co jsem právě, já jsem jenom chtěl do Indie jít za Aizenem. Ale chápeš, že Aizen je silnější jak ty? Je to pravda. Ani nevíš. Cože? Musíme zachránit Orihime, to je hlavní, nesmíme se tady zdržet s nějakýma dětskama. Ichigo, máš odchlást? Už je tady zase! Musíme bojovat! Moje losy. Ty se topíš? Chceš pití? Píši. Ježiši, moje vlasy. Proč se já mám zachránit? Ale já se propadal. Tak nic. Rukia a Ichigo a ostatní zmizeli v Backrooms a už je nikdo nikdy nenašel. Samozřejmě kromě mě! Já jsem Ichigo. No jo, tak oni se dyspounuli a pak se v jakých seriích zaspounou a takže uvidíme. Bude jim to trvat 3 dny, než se vrátí z Backrooms. Yes. Milé děti. A nemělo to odhadit žádný Petr, kdyby tady někdo koukal. Yes! Bye bye!